Proč se už jiný jsem, když jsem vybral takový místo, kam nechce někdo? No, tak na školu chodí lidi dost často. Škola je profláklý místo. Ty vole, týpek. Tady žijte hned. Máte zrcadlo. Je tady nebo ne? Jo, on má tohle. Jsem tam hodil granát. Ale mám páčidlo už akorát. Musí mě ho zabít. Mám páčidlo. On si přebil. Kde? Venku, vepředu. Já jsem tady noknul týpka pěstma, ale nemůžu ho dodělat. Nějaký noknul, že jo? Zabij ho. Já tě ho zablokuju. Yes, noknul jsem ho! Noknul jsem ho! Mladě ho. Je mrtvej. Má zbraně, jo? Nemá náboje. To je jedno. Brokárna. Brknu. Chci mu vás zvednout? Adame, kde seš? Pokraješ mě? Nahoře, já tady jsem u týpka, který nokupej. No to seš ty nahoře, tak to je v pohodě. A dodáš ho pěstma? To nejde. Jde, klikni, ne, musíš ne. Kliknout. Přes Včko. A jo, přes first person. Mně to nejde. Už je tady! To je. Přichází. Já mám... Druhej, vidím ho. Je tady noknutej? Záda. Pravo. Mrtvej, všichni jsou mrtví, dejte.